Tady trošku zadupali a zachrastili. Doufám, že i ten další taneček se vám bude líbit. Děvčata si sundají rolničky a připraví se na jednu pěknou písničku, která se jmenuje Vánoční mašinka. Tak, připravíme. Halo, halo! Naše maminka, jede, jede do Prahy, užít si vánoční trhy, jede, jede do Prahy, užít si vánoční trhy. Vídá si peněženku, aby nahod na někdo venku, než má tvůj do kapsy, lidi jsou dneska jako psi, než má tvůj do kapsy, lidi jsou jako dneska psi. Je to písnička z filmu, který si myslím, že si určitě všichni pamatují. Trošičku je zmodernizovaná, ale určitě si každý aspoň trošku vzpomene na ten stálý televizní seriál, který se každý rok opakoval a pořád dávali ten stejný díl, jak se tomu kdysi říkalo. Tak děvčata se připraví a začínáme na Mrazíka. Prosím, ještě chviličku, děvčata se připraví, ano? No, trošku se nám tady pletou strany, přece jenom jsme někde jinde v jiném prostředí, ale tak.
Já si myslím, že už to bude a už můžeme začít. Thank you.